Většina z nás vchází od jara do podzimu do lesa s vidinou košíku, naplněného obřími a zdravými hřiby, křemenáči, bedlami, liškami a kochá se budoucími kulinářskými sny. Houbaření je celonárodní sport, pro mnohé adrenalinový. Jehož cílem je najít a sníst, usušit či naložit co největší množství hub. Nepočetnou malou skupinku tvoří lidé, kteří v houbách nevidí pouze chutný doplněk stravy, ale nekonečný zdroj vědeckého bádání. Jsou to profesionální a amatérští mykologové. Právě s nimi jsme strávili několik červnových dnů. A kochat se a radovat, žít lesím může darovat. Houby, houby, houby. Houby, houby, houby. Amatérská mykologie se velmi liší od profesionální, protože profesionál samozřejmě je to jeho práce, se tím zabývá, když přijde ráno do práce, do té doby, než tu práci opustí, a pak je na něm, jestli se jí bude věnovat, ještě půjde do terénu a bude se jí věnovat i po večerech. Amatérský mykolog je v tomto znevýhodněn, že chodí do normální své řádné práce a teprve ve svém volném čase na úkor jiných aktivit se může věnovat této mykologii. Jeho šance je, když chce být v nějakém oboru dobrý, zabývat se nějakým konkrétním daným rodem, o tomto rodu získávat poznatky, naučit se ho hlouběji poznávat a pak dále spolupracovat s ostatními, ať už amatérskými nebo profesionálními mykology, při určování těchto druhů. Pro představu, mykolog amatér odchází do lesa vyzbrojen fotoaparátem a instinkty stopaře. Se zájmem si prohlédne hřiba satana. O němž ví, že uvařený již není jedovatý. Vyfotí dřevnatku kyjovitou, hvězdovku trojitou, zhlédne chřapáče kadeřavého a ohnivce zimního, zdokumentuje rosolovce červeného s rosolozubem huspenitým a usmíje se nad krásou smrže vysokého. Jinými slovy, jeho znalosti jsou opravdu hluboké. Mluvíme-li o mykologii, snad každému se vybaví jméno velkého propagátora Františka Smotlachy. Málo kdo ale zná jeho zasloužilé předchůdce. První prokazatelně byl jihočeský rodák ze Soběslavy, učitel Jan Bezděk, který napsal knihu s příznačným názvem Houby jedlé a jim podobné jedovaté, čemuž byl připojen atlas hub barevný Václava Luňáčka s velmi pěknými výstižnými obrázky. A druhý byl doktor Jan Macků, moravský mykolog, profesor, který napsal knížku malou, ale byl to určovací klíč, který se jmenuje Český houbař. Ten vyšel v roce 1913. Jako třetí by byl doktor Smotlacha, který napsal celou řadu knih, jako je Přehled hub, 50 druhů hub, které doporučujeme sbírat, kde obrázky zazdělal malíř Rudolf Weyrich a různé atlasy kapesní. Další byl Václav Melzer, to byl učitel, později žil v Domažlicích. Ten napsal knížku, která se jmenuje Praktický houbař. Sice nemá barevná vyobrazení, jsou to jenom kresby, ale je tam určovací klíč a zároveň uvedeno, co se dá, které houby a na co použít k jídlu. Jako taková zvláštnost je knížka Jeronýma Šubrta, která vyšla v polovině 30. let, kterou nazval Průvodce houbařů. Vyšla také v několika vydáních, která je velice zajímavá tím, že celá vlastně je tvořena perokresbami, poměrně výstižnými, a k tomu jsou ta jména, pod kterými stromy stručně rostou, v kterých měsících se vyskytují ty houby a tak dále. Ale je to prostě taková rarita mezi mykologickými knížkami, kterou málo kdo vlastní. Ale pro praktické užití se, myslím, moc nehodila.
Renomovaný mykolog František Kotlaba, autor řady vědeckých pojednání a spoluautor mnoha houbařských atlasů, nám také ukázal, jak dobrodružnou se může stát pouhá procházka pražskou oborou Hvězda. Tak tady vidíme několik plodnic choroše, který se jmenuje troudnatec pásovaný, někde se také mu říká okrajový, plod těch pásů nebo světlejších okrajů plodnice. Je to choroš, který je parazitický nebo poloparazitický a dovede ty stromy zničit. On působí takzvanou hnědou hnilobu dřeva. A tady roste na nejrůznějších dřevinách, listnatých i jehličnatých. A tady padl za oběť vlastně tento poměrně mohutný buk, na kterém ovšem parazitoval celou řadu let. Zastavili jsme se u dalšího choroše, dost zajímavého, troudnace kopitovitého, který tady roste na živém buku, jak je vidno, a ten ovšem může růst i na jiných listnáčích. Je to zase parazitický druh, který ničí nejrůznější listnáče, ale není znám na jehličnanech, na rozdíl od toho předešlého troudnace pásovaného, čili okrajového. Liší se ale ještě jednou vlastností, a to je, že když rozřízneme plodnici, tak tam má takzvané pevné, kompaktní, zrnité jádro. To má jen málo chorošů, jeden z nich je tento, a je to bezpečný znak, jak rozlišíme tento druh od podobných chorošů. Stojíme u stromu, je to zase odumřelý buk, který v horní části na kmenu nese řadu plodnic a je to hlíva plicní, Pleurotus pulmonarius. Spíše se známí lidé znají hlívu ústřičnou, Pleurotus ostreatus, která roste ale na podzim. Zatímco hlíva plicní roste po celou sezónu, od jara až do zimy. Je stejně dobrá jedlá houba, má také protirakovinné účinky, jak se říká. Jení vždycky nemůžeme dosáhnout, jako v tomto případě, kdy je vysoko bratru nějakých 6-7 metrů. Tyhle všechny divy přírody člověk obvykle míjí bez pozastavení. Je to škoda. Ale na druhé straně není divu, protože hub je opravdu mnoho. Kolik jich vlastně známe? Někdo odhaduje 10, 15 až 20 tisíc velkých hub, podotýkám, ne mikroskopických, tam jdou další tisíce a tisíce. U nás to odhadují někdo na 3, někdo na 5 tisíc a jedlých z toho je, tak řekněme, třetina, pak jsou nejedlé a jedovatých není mnoho. Odhaduje se to kolem asi 30 a to ještě některé jsou jen slabě jedovaté, že? Takže nepůsobí otravy. Další cíl? Klánovický les. Vysoké teploty a sucho v posledních dnech nám i houbám moc naděje nedávalo. Nakonec jsme ale tak zle nedopadli. Jsme ve smíšeném lese a tady roste holubinka divčí. Holubinka divčí se vyznačuje takovými hnědofialovými barvami klobouku a zejména žloutnutím lupenů i dužniny. Holubinek se tady v okolí nachází na 80 druhů. Vyznačují si hlavně různým zbarvením kloboučku. Klobouček jako tady u té bývá buď to zelený, u holubinky na zelená, ale je měděnkově zelený. Hodně druhů je například červených a ty bývají většinou nejedlé pro svoji palčivost. Lidé se holubinek trochu obávají, protože jednak by se mohli zaměnit za jiné lupenaté houby. To je tedy docela jako dobře, protože mezi lupenatými houbami je hodně druhů jedovatých. Oni se ovšem ty holubinky poměrně dobře poznají. Od všech těch jiných druhů lupenatých hub mají dužninu, která se nevlákní. To znamená, že my, když vyřípneme z té holubinky kousek,
tak nám nezůstávají vlákna. Tady máme dvojici muchomůrek, vyrůstá z jednoho mycélia. Je to muchomůrka šedivka se od muchomůrky panterové pozná rýhovaným prstenem. Vzhledem k tomu, že tady ten prsten je poněkud poškozený, podíváme se ještě na tu mladší. Ta má prstýnek velice krásně vyvinutý a je silně rýhovaný. Tady jsme opět u holubinky. Je to holubinka chromová. Holubinka chromová je velice pěknou holubinkou, už svým živě žlutým chromovým zbarvením a je také zvláštní tím, že ona celá ve stáří zčerná. Tady je vidět na těch poškozených okrajích, jak už zčerná. Roste pod břízama. Je to houba jedlá a lze ji i houbařsky využít. Dřevokazné houby, holubinky, to jsou houby, které více či méně všichni známe. Pak jsou houby, jejichž přitažlivost, tajemnost a půvab se zrodí po stovkách hodin studia a nocích probdělých nad mikroskopem. Já se zabývám rodem hnojník a ten hnojník je specifický tím, že právě roste z velké části na hnojích nebo po hnojených místech, ať už je to trus různých zvířat nebo klasické hnojniště, ale tam roste asi zhruba 30-40%. Další velké množství hnojníků roste ze dřeva nebo z těch dřevěných zbytků z mulčovacích kůr i v pražských parcích, i v lese. Další menší skupina má klasický pozemní růst na vlhkých místech a něco málo hnojníčků roste z různých bylin, tlejících trav, z rákosů nebo i z nějakých textilních tlejících zbytků. Hnojník samozřejmě se mi líbil tím, že je specifický tím, že se roztéká od okraje klobouku. Splňoval další vlastnosti, které jsem hrozně moc chtěl, aby ten rod, kterým se budu zabývat, měl. To jest, aby ho bylo dostatek druhů na poznávání, aby na to byla nějaká literatura, ale zase, aby nebyl žádný specialista, který už to dělá přede mnou a jehož dílo bych vlastně duplikoval. Těch hnojníků jinak u nás v České republice je zhruba 100 druhů, zhruba řekněme 80 z nich už jsem viděl. Další doufám, že v brzké době uvidím. V Evropě to samozřejmě bude větší číslo, zhruba 125 druhů. Ve světě to bude několik set. Dá se předpokládat, že jsou ještě neobjevené druhy právě v tom rodě koprinus neboli hnojník. Je ta míra té možnosti najít nový druh velká, zejména ve světě, protože jsou neprobádané různé ty pralesy a lokality, ale myslím si, že se dá najít i v České republice. A to na základě toho, že dlouhodobě se tím zabýval pouze několik mykologů, a ty určovací znaky nezbytné pro rod hnojník jsou velmi, velmi specifické a velmi drobné, že například dva druhy rozliším podle velikosti výtrusu, která se liší například o jedno nebo o dvě míň. Hnojníky, ty jsou nejkrásnější samozřejmě ty houby na světě. Samozřejmě, kdo toto popírá, tak ten určitě nemůže být dobrý mykolog. I na začátku 21. století skrývají houby řadu tajemství, která současná věda nedokáže rozluštit. Některé jejich schopnosti zůstávají stále záhadou. Já přestože se zabývám vlastně ve své vědecké práci de facto výhradně houbami, tak nejsem mykolog, ale vystudoval jsem geochemii na přírodovědecké fakultě a v současné době pracuji na Geologickém ústavu Akademie věd a na Ústavu jaderné fyziky Akademie věd. Člověk by řekl, co takovéhle instituce mají s houbami vůbec společného, ale vlastně pokud se zabýváte akumulací stopových prvků v těch plodnicích hub a tím, jakým způsobem vlastně houby ovlivňují chování prvků v životním prostředí, tak to je typický téma pro geochemii. Ale kromě toho, že vlastně musíte být geochemik, tak také musíte mít nějaký nástroj, jak vlastně analyzovat ty houby a vůbec půdy
a jak vlastně zjistit konkrétní obsah stopových prvků. A na Ústavu jaderné fyziky, na oddělení jaderné spektroskopie, máme možnost využívat perfektní analytickou metodu, která se jmenuje neutronová aktivační analýza. A tam díky téhleté metodě jsme schopni stanovovat přes 30 stopových prvků. No, jak se to dělá? Houba se v přírodě najde, očistí se velice pečlivě, aby tam nebyly žádné půdní součásti na ní. Potom se usuší, rozemele se na prášek, tím se vlastně zhomogenizuje. A potom my z ní uděláme, z toho prášku uděláme takové malé tablety, které mají přibližně kolem 500 mg. A tady ty tablety, poté co se zataví do polyetylenové folie, tak se analyzují, vlastně se ozáří v reaktoru v Řeži, na Ústavu jaderného výzkumu, a poté tedy se měří na detektorech a na základě vyvolané radioaktivity tím ozářením jsme schopni stanovit, které prvky se aktivovaly v tom vzorku vlastně jsou a kolik jich tam je. Kdyby se někdo ptal, jaký je vlastně smysl takového výzkumu, tak de facto my už v současné době víme, že ty akumulace těch prvků houbami jsou nesmírně druhově specifické. To znamená, konkrétní druhy nám akumulují různé prvky, a to dokonce některé tak úžasnou měrou, že de facto se dá uvažovat i o tom, jestli by nebylo možné je nějakým biotechnologickým způsobem využít tady ty vlastnosti těch hub, třeba proto, aby jsme mohli nějaké prvky z přírody získávat. Ale to je takové trochu science fiction zatím. Ale druhý aspekt toho výzkumu je, že vlastně houby tím svým působením v těch půdách vlastně představují velice důležitý činitel, který ovlivňuje to chování těch stopových prvků, a v současné době se zdá, že například houby hrají významnou roli v chemickém chování stříbra v půdách. To znamená, kdybychom byli například na Příbramsku, kde jsou obsahy stříbra relativně vysoké, tak bychom viděli, že to stříbro je nabohaceno v organických vrstvách půdy, a zdá se, že to není jenom vlastně vlastnostmi toho půdního prostředí, ale že to je vlastně díky tomu, že to stříbro se akumuluje přímo v tom myceliu těch hub, a díky tomu teda nám nepropadá někam hloubš a zůstává pořád na povrchu. Houbaři, když sbírají houby, tak obvykle si neuvědomují, že to, co vlastně seberou, tak že je plodnice. To znamená, ten vlastní organismus houbový se nachází v půdě. Může se tam nacházet i desítky let vlastně ve formě mycélia, nebo tomu, čemu říkáme podhoubí. A teprve vlastně, když nastanou nějaké vhodné podmínky, tak ta houba vytvoří plodnici, vlastně fruktifikuje. Houby vlastně v té půdě žijí celý rok a některé vlastně se specializují přímo na rozklad nějakého organického substrátu, který v té půdě je, a některé vytváří symbiózu s rostlinami, konkrétně tedy s dřevinami. Tady máme například krásně takhle odhalený půdní profil a na tom si můžeme perfektně demonstrovat, jak ty houby vlastně v té půdě žijí. Tady máme krásně vidět nějakou organickou vrstvu, která je tady velice tenká, a v té vlastně bychom mohli najít mycelium nějakých hub, které tedy rozkládají nějaké organické látky. A potom tady ten půdní profil nám krásně přichází potom až v rozpadlou nějakou horninu, v tomto případě tedy žulu. A tam hlouběji už bychom mohli najít i nějaké ty symbiotické houby, to znamená mykorizní, to znamená nějaké ty hřiby, muchomůrky, holubinky, rysce. Ty houby vlastně po celý rok to mycelium produkuje celou řadu různých chemických látek, nějaké enzymy, organické kyseliny, a vlastně rozkládají ten substrát, poměrně agresivně na něj působí, a díky tomu potom můžou získávat z toho prostředí živiny, a kromě těch živin i některé stopové prvky, těžké kovy, zlato, stříbro, a ty potom dokážou vlastně s tím roztokem akumulovat v tom myceliu a případně ho potom tedy transportovat do těch plodnic. Našli jsme tři zajímavé druhy hub. Jednak tady máme kozák habrový, tak mykolog by vám řekl, že kozák habrový roste jedině pod habry. Takhle to rozpukávání té pokožky klobouku je charakteristické, a zrovna tak takovýto černání nebo zašednutí, proto je ten druh poměrně jednoznačný. Potom tady máme krásnou muchomůrku šedivku, dvojici plodnic, houba s lupeny, a potom tady máme krásně zbarvenou holubinku doupňákovou nebo nějakou holubinku tady z toho příbuzenstva. Je zajímavé, že houby dokážou v těch plodnicích akumulovat poměrně někdy i velice významná množství stopových prvků. Nejsou to tady jenom těžké kovy, ale všechny možné druhy prvků od draslíku, sodíku, hořčíku po skutečně třeba těžké kovy jako kadmium. Co je ale zajímavé, je to, že
Řada těch druhů hub dokáže akumulovat některé prvky velice významně a specificky, to znamená, že ta schopnost je vlastně vlastností toho druhu houby. A co je zajímavé, vlastně s určitou nadsázkou by se dalo říci, že vlastně jenom čistě chemická analýza plodnice nám může povědět něco o tom, co to přibližně je za druh. To znamená, jak kdybych třeba dostal nějaký sušený houbový prášek, tak jenom na základě vlastně složení z obsahu stopových prvků bych teoreticky byl schopen říct, o který druh se asi jedná. Když bychom tady ty houby usušili a rozemlili je na prášek, tak já kdybych je analyzoval, tak já bych pravděpodobně tady v tom kozáku našel nějaké trošku vyšší obsahy cézia a rubídia. V muchomurce by pravděpodobně byly relativně vysoké obsahy chloru. A holubinka by měla relativně nízké obsahy téměř všeho. Takže vlastně jenom na základě takhle chemické analýzy bychom si mohli troufnout tady ty houby rozlišit. To znamená, nejenom vlastně ta morfologie, ale i vlastně ta chemie hub nám může leco říct nejenom o těch houbách, ale i vlastně o přírodním prostředí kolem nás, které je. Tady se nacházíme na lokalitě Mokrsko, což je velice známá lokalita, hlavně pro geology, protože je to jedno z největších ložisek zlata v Evropě. Netěžené tedy, a tady všude kolem nás jsou poměrně velice vysoké obsahy zlata a stříbra v půdě. Co je na tom zajímavé, je to, že i ty houby vlastně odrážejí ty vysoké obsahy tady těch prvků v těch plodnicích. Můžeme tady nalézt relativně velice vysoké obsahy zlata, dokonce i vyšší než v půdě v těch houbách. Bohužel tady ty tři houby, které jsme našli, tak ty, jak ten arzen, tak to zlato mají poměrně dosti nízké, takže z tohohle pohledu nejsou zajímavé, ale některé jiné houby, zejména teda žampiony a píchavky, tak to jsou skutečně akumulátory zlata a zdá se, že tedy v tom chování toho zlata v přírodě hrajou nějakou relativně významnou, zatím teda pro nás neznámou roli. V České republice máme spoustu různých krásných míst, kde můžeme houby sbírat, ale na druhou stranu máme i místa, která nejsou vhodná pro sběr. A na jednom takovém se nacházíme zrovna dneska a jsme kousek od Příbrami. Lhota u Příbramě je známá mezi geology a vůbec, protože je tady veliká strusková halda, na té právě teď stojíme. A ta strusková halda je tvořena zbytky po zpracování olověných rud. To znamená, jsou tady velice vysoké obsahy olova, ale nejenom tedy olova, kromě toho také antimonu, stříbra, zinku a dalších prvků. A ty dokáží ty houby také akumulovat v plodnicích, to znamená, tady už se dostáváme do koncentrací, které jsou potenciálně škodlivé pro lidské zdraví. Možná, že by vás nenapadlo tady houby hledat, ale jsou tady břízy a borovice a prakticky všude, kde jsou takovéhle nějaké stromy, tak tam se setkáváme i s houbami. A na podzim, když je hodně srážek, tak tady přímo z té strusky, přímo z toho materiálu vyrůstají po desítkách, někdy i po stovkách kozáky a klousky. A ty by teda lákaly případné nepoučené sběrače ke sběru, takže určitě vhodné to tedy není. Bohužel nejenom tady přímo na haldě, ale i v okolí nejširším se setkáváme se zvýšenými obsahy stříbra, tak zinku, olova, a proto ani tady nejbližším okolí Kovohutě není vhodné houby sbírat. Stejně jako knihy či vzácné listy se shromažďují v muzejních archivech, i houby mají, chcete-li, svou knihovnu, místo, kde jsou uloženy, a tak slouží dál k badatelským účelům. No, v našem oddělení se vlastně shromažďují v depozitáři doklady o výskytu hub, o jejich nálezech, a to už řadu let, vlastně od roku, řekněme, 1820, kdy to muzeum vzniklo, tak nepřetržitě se tady shromažďují doklady. Tady je právě jeden případ jedné herbářové položky, my jich tu máme kolem 500 tisíc, no a na tomhletom příkladu si krásně můžeme ukázat ten smysl těch sbírek, protože oni mají ten hlavní smysl, že dokumentují výskyt těch druhů na lokalitách a hlavně taky slouží ke studiu systému těch hub. Jestli je to ten druh, jiný rod a podobně. Takže tohle je můj vlastní sběr, který jsem sbíral na Šumavě v rámci různých projektů. Je to jedna housenice, což jsou cizopasníci, to jsou paraziti. Oni parazitují zase na jiných houbách v zemi, což je zajímavá záležitost. No to, tu houbu jsem našel, tady v terénu jsem si ji zabalil do těch novin, usušil. No a takhle vypadá ta housenice potom ve sbírkách, je to vlastně usušená plodnice. No a teď jsem ji mikroskopoval.
Určil jsem ji a latinsky to vyšlo jako Cordyceps capitata, housenice hlavata. Takže tenhle ten sběr jsem potom publikoval v časopisu Czech Mycology a to se rozešlo do světa, takže najednou všichni věděli, že v České republice roste Cordyceps capitata. No ale potom, jak ten běh vědy pokračuje neustále dál, tak přišli badatelé ze Slovenska, přijeli k nám, tu položku tady studovali a zjistili, že to vůbec není ta Cordyceps capitata, že to prostě je úplně jiný druh. Oni tady vložili revizní lístek do té položky a je to Cordyceps rouxii, což je druh popsaný nedávno, o kterém já jsem tenkrát nevěděl. Má malinko jiné mikroznaky i znaky těch plodnic. A může se říct na tomhletom příkladu, že vlastně ta dokladová položka nás zachránila. Kdyby neexistovala, tak nikdo tu záhadu nerozluští. Oni to potom publikovali pod tím novým určením o 4 roky později, zase v časopisu Czech Mycology. No a ten doklad posloužil k tomu, že my můžeme kdykoliv tu identitu té houby ověřit. A k tomu vlastně to je jeden z těch smyslů toho herbáře, těch herbářových sbírek, že je to vlastně vědecká práce, protože za vědu pokládáme to, co se dá ověřit, co se dá vyvrátit nebo potvrdit. Ale vyvrátit nebo potvrdit člověk může jedině to, u čeho existuje nějaký doklad nebo nějaká zpráva o tom. Takže tady jsou tím dokladem ty sušené plodnice hub a kdykoliv může přijít badatel, amatérský zájemce nebo profesionální mykolog od nás ze světa, může si to půjčit, prostudovat a říct si, je to ten druh, není to ten druh, nebo na tom studovat tu skupinu a rozlišovat nové druhy a podobně. V každém herbáři nebo v každé sbírce úplně nejcennější část je sbírka typů. A typy to jsou vlastně standardy pro popis nových druhů. Takže tady si můžeme ukázat, jeden náš mykolog Josef Šutara popsal tenhle ten hřib Boletus kluzáky v roce 2006, což je velký unikát. No a každý tenhle ten nový druh musí mít položku, která pro celý svět vlastně reprezentuje ten druh. No a tahle ta krabice ukrývá právě ty největší poklady z toho rodu Boletus. Holotyp, což je právě ta jedna jediná položka na světě, která reprezentuje ten druh. Boletus kluzáky. No a když ji potom rozbalíme, tak vlastně to, co jsme viděli na fotografii, tak tady ještě vnitřní obálka, tohle je jakoby naše muzejní obálka, tohle je obálka přímo toho badatele, toho Josefa Šutary, Herbarium Mycologicum Josef Šutara. Teď se skrývá ještě další obálka, vnitřní obálka. A v ní jako veliký poklad je vlastně ta plodnice, kterou jsme viděli na té fotografii. A pro celý svět tohle je standard pro ten druh. Vidíte, že je to krásně sušené. A kdokoliv si tohle ten materiál z badatelů samozřejmě může půjčit, domácích i zahraničních, my mu to pošleme, nebo může si přijet to poštudovat. A může studovat ty znaky v mikroskopu, analyzovat DNA, porovnávat s jinými druhy. Prostě má to obrovské využití pro systematiku. Šumava. Jedno z mála míst, kde ještě najdeme údolí bez sloupů vysokého napětí a strání nezastavěných rekreačními chalupami. Houbařský ráj. Stačí vejít do lesa a při troše štěstí nalezneme v Borůvčí pod Borovicemi vzácného hřiba borového se sytě hnědočerveným kloboukem. Vedle na stromě trčí už starší exemplář sýrovce, který, je-li mladý, se upravuje jako řízek a je velmi chutný. O kousek dál leží kmen obrostlý dřevokaznou oudkovkou rumělkovou a hned v sousedství vidíme mírně jedovatou třepenitku svazčitou. Žlutá čapulka vahení je u šumavských potůčků spolehlivým indikátorem čisté vody. Já jsem začala samozřejmě houbařit jako každý s tím, že hlavně si nazbírám nějaký ty houby k jídlu. Pak jsem zjistila, že jich mám víc, tak jsem je začala zavařovat a rozdávat svým přátelům. Pak mi napadlo, že by třeba se to dalo i prodávat, tak jsem si udělala mykologické zkoušky. A
pak jsem zjistila, že teda prodávat to nebudu, protože by to bylo dost obtížné všechny dodržet všechny ty hygienické předpisy se zavařováním hub. A začala jsem ale chodit na mykologické přednášky a tam musím říct, že pan Hruška a paní Sobotková mě vtáhli do hub dřevokaznejch a najednou se mi otevřel svět dřevokaznejch hub a to je úplně o něčem jiném. To nejdete do lesa proto, abyste přinesli tu plnou tašku a pak jí snět, ale je to o tom, že si najdete tu krásu v těch tvarech, těch hub, v těch barvách. Jsou to úžasné designy přírody, z kterých si myslím, že lidi můžou furt čerpat. Tady je krásný troudnatec, no nemohl vyrůst v lepším prostředí, než je tady. A na konci toho stromu zase je klanolíska. Většinou jsou to dřevokazní houby, které teda už pracují na zániku toho stromu. Houby na Šumavě, to je úžasná věc, protože tady roste spousta druhů, který třeba se nedají najít v okolí Prahy. Tak třeba je to míhavka vodní, kterou najdete na Šumavě, kde pramení spousta potůčků, tak do 20-30 metrů od vzniku toho pramínku, který tříští ze země. Je to ohrožená houba, je v červené knize zapsaná. A další houby, které třeba rostou v horských podmínkách, jako je rezist černohlávek nebo slizák švýcarský. Houby, které jsme vyhodnotili jako chuťově nejlepší na Šumavě, tak to považuji lišky, lišky na smetaně, já je podusím na másle, pak přidám nivu, kterou nechám rozpustit, zaleju to smetanou, přidám k tomu trošku česneku, trochu kurkumy, pepře a malinko zahustím hladkou moukou. Je to docela jednoduchý a je to moc dobrý. Já jsem dříve dělala s modelkama, tak mám svůj model a to je slimák a já si nacházím na houbách právě toho slimáka, kterýmu říkám, že je to moje top modelka. Zkušený houbař ví, kdy a kde jaké houby může nalézt. Nepřekvapí ho, že z místa, odkud po několik let odcházel s plným košíkem, letos nenese nic. Hledá a pátrá, jezdí z jednoho kraje do druhého, protože ví, že houby rostou vlastně pořád. Houbařit se dá od jara vlastně až do zimy. Zkušenější houbaři potom při mírné zimě houbaří i celou zimu. Na jaře se zpravidla začíná sezona řeckatými houbami, zejména smrži a kačenkami. Pak se pozvolna přechází k těm velmi známým májovkám. No a pak se nám začnou po lesích, zejména v těch prosvětlených partiích lesů, tam, kam sluníčko nejvíc může, tam, kam dojde teplota, na hrázích rybníků, zejména pod duby, se objevovat první hřibovité houby. Zejména jsou to hřiby dubové, které už jen z valné části, pakliže rostou během května a června, bývají velmi záhy červivé. Co se týká modrajících hřibů, v tomto případě hřibů kovářů, tak jsou taky jedny z těch časných a těch vysluněných místech se objevují a ty naopak hmyzu příliš nechutnají. Bývají tvrdé, zdravé, v kuchyni univerzálně velmi dobře použitelné. Tady na košíku vidíte už první vlaštovky v podobě hřibů smrkových, které už také místy vyrůstají. Poměrně hromadně už vyrůstají muchomurky růžovky. To jsou učiněné skvosty v kuchyni. Já bych k muchomurkám růžovkám ukázal i muchomurku šedivku, která je stejně stavěná jako muchomurka růžovka.
ovšem postrádá ty růžové tóny, je rovněž jedlá, ale kuchyňsky je méně hodnotná, než je růžovka. Z dalších hub, které tu máme, je celá řada křemenáčů, v tomto případě křemenáčů březových, křemenáčů smrkových. Je tu i kozák březový například. A z dalších hřibovitých hub jsou to potom hřiby hnědé, neboli panské hříbky, neboli podhříbky, jak jim obecně říkáme. To je houba v některých místech naší republiky až plevelná, zejména na podzim, září, po deštích. Zaplavuje lesy a dají se jí nasbírat stovky a stovky. Poměrně hojným druhem je hřib plstnatý, roste ve světlých dubinách, je to dobře použitelná houba v kuchyni a musíme upozornit také na možnost záměny jedlých hřibovitých druhů za tohoto sice krasavce. Naproti hřibu kovářovi má tento hřib křížť, žluté rourky a má červeno-žluté zabarvení na třeni a má zde síťku a je velmi úporně hořký. Pak jsou tu klasické babky neboli hřib žlutomasí, který také roste. Velmi často bývá napadán larvami hmyzu a je neupotřebitelný. Jsou tu také klousky, které jsou běžně v lesích, ať už tedy pod borovicemi nebo pod modřími. A z hřibovitých hub je tu ještě taková malá pozornost. Hřiby peprné, to jsou ty drobné hříbky s oranžovým až hnědavým místem pod kloboukem, se žlutými nožičkami, které velmi silně pálí a proto je doporučujeme pouze v malém množství ke sběru a nejlépe je z nich připravit houbový prášek a používat ho jako koření místo pepře. Přejdeme k dalším jedlým houbám. Jsou to velice známé lišky u nás, velice oblíbené, které se před časem na dlouhou dobu ztratily z našich lesů. Našli jsme i hlívu plicní, je to teplomilný druh hlívy, rostoucí na listnáčích a je opakem hlívy ústřičné, která roste v zimních měsících. Měli bychom se krátce zastavit ještě u holubinek. Holubinky jsou tady zastoupeny v podobě holubinek mandlových, holubinek namodralých a holubinek révových. Jsou to všechny tři velmi dobré a kvalitní jedlé druhy. U holubinek jako u jediných zástupců houbové říše, které v lese sebereme, nemusíme mít obavu, že bychom se otrávili. Jsou mezi nimi pouze jedlé a nejedlé a jedna potenciálně jedovatá holubinka, vrhavka, kterou ovšem prakticky žádný z houbařů není schopen pozřít v takové množství, aby se přiotrávil. Je úporně palčivá. Jinak všechny ostatní holubinky můžeme v lese na místě ochutnat, pakliže jejich chuť je sladká nebo oříšková nebo neutrální, mírná. Nemusíme se obávat, můžeme ji zařadit do svého repertoáru a nadále ji sbírat. Krátce bych se vrátil ještě k ryscům, které jsou tu zastoupeny v podobě rysce peprného. To je houba, která je často diskutovaná a je považována za houbu na hranici mezi jedlou a nejedlou houbou. Ona má chuť ne zdaleka pro všechny houbaře dobrou. Nejčastěji se připravuje na Ukrajině a v Polsku v podobě mléčného kvašení. U nás se tento způsob přípravy hub nikterak neosvědčil a neujal, ale můžeme ji vyzkoušet například na špeku a na pepři a na cibuli. V takovém stavu je dobrá například k některým posezením při pivu. Z dalších ryzců, které máme zastoupený, je tu drobný, ale o to krásnější ryzeček, je to ryzec černohlávek. Ten jeho název plně odpovídá té jeho podobě. Má černý klobouček a stejně černou nožičku a lupeny, má krásně kontrastně bílé. Je to houba jedlá, dobře použitelná například do směsi. Z dalších ryzců je tu ryzec šeredný, který už na pohled nevypadá vábně. Je takový zeleno-šedavo-černý klobouk, nazelenalé lupeny,
dorůstá obvykle velikých rozměrů, v lese často ho potkáváme, ale pakliže je v takhle mladé podobě, tak je dobrý a vhodně použitelný například k nakládání do sladkokyselého nálevu a do octa. Vyhrál i několik soutěží v tomto oboru. Myslím, že jsme na žádnou zub nezapomněli, ale ano, zapomněli jsme tu ještě na jeden druh muchomůrek, to jsou muchomůrky pošvatky. To jsou muchomůrky, které se vyznačují tím, že vyrůstají z jakési pochvy, z jakéhosi vajíčka, to je tady velmi dobře patrné, a nemají pod hlavičkou límeček. Těch hub je rovněž několik druhů, máme tady zastoupenou žluto-umbrovou formu a je tady forma šafránová. Všechny tyto houby jsou jedlé, ale jsou křehké, proto je ukládáme do košíku většinou až nahoru, abychom je nerozmačkali. Máme tu ještě samostatnou mističku, pouze střeni houbovými, v tomto případě jsou to třeně od muchomůrky růžovky, ale platí to podobně i od ostatních třeňů, které někdo v kuchyni nespracovává a vyhazuje. Je to škoda, každý takový třeň, pokud není napadený hmyzem nebo jinak poškozený, je možné usušit, rozemlít na houbový prach nebo houbovou moučku. Taková houbová moučka je celoročně dobře použitelný prostředek k dochucování houbových jídel a k přípravě základů polévek a omáček. Ostatně každý si to můžeme vyzkoušet. Z hub, které jsme si ukázali a které v současné době rostou, lze připravit samozřejmě zaplotnou celou řadu zajímavých jídel. Houby se používají v kuchyni dvojím základním způsobem. Ten první je, že tvoří jenom doplněk určitých jídel, to znamená, že tou základní nosnou surovinou pokrmu je zpravidla maso a houby ho jenom dokreslují chuťově. Tou druhou a pro houbaře veskrze zajímavější disciplínou je příprava takzvaná houbová jídla, kde tedy houba je tou hlavní nosnou dominantní složkou pokrmu a to ostatní tomu pouze sekunduje a přizvukuje. Malou ukázku si uděláme například z křemenáčů, můžeme připravit velice rychlou a dobrou polévku. Houby základním kuchyňským způsobem opracujeme, nakrájíme na plátky a dáme vařit. K ním přidáme nové koření, bobkový list a drcený kmín. Povaříme, potom houby v polévce osolíme, přidáme na kostičky nakrájené brambory, spolu ještě chvíli povaříme a těsně před dokončením varu ve smetaně rozklechtáme trochu hladké mouky a dobře provaříme. Můžeme vložit plátek másla a během varu i pár lístečků libečku. A to je vlastně všechno. Guláš z modráku připravíme následovně. Na tenké proužky nakrájenou slaninu, na ní necháme spěnit cibulku a česnek, kuchyňsky opracované houby nakrájené na větší sousta, přidáme k tomu, necháme mírně podusit, zaprášíme paprikou, podlijeme, přidáme pepř, mletý kmín a necháme dusit. Kontrolujeme, postupně podléváme vodou a ke konci potom zaprášíme moukou, popřípadě mouku rozklechtáme ve vodě nebo ve studeném houbovém vývaru, zalijeme a necháme provařit důkladně. Nakonec přidáváme majoránku. Pro ty, kteří mají rádi ostřejší variantu tohoto guláše, můžeme doporučit na lžičce oleje dát trochu majoránky a malinko mletého chili nechat zahřát a nalít navrch na guláš. I když je všeobecně známo, že ne všechny houby patří do kuchyně, rok co rok se najdou lidé, kteří na to zapomínají. A také každý z nás má odlišnou odolnost.
Někomu stačí pojíst holubinku kveletovou, dochutit polévku čirůvkou masitou a žaludek začne protestovat. Když se díváme, na čím se lidi otrávějí, tak vidíme, že ta záměna je někde až fantastická. Například u muchomurky zelené s tí pletou s bedlou. To je pro normální houbaře klasického nepochopitelný a přesto přibližně polovina otrav vzniká touto záměnou. Pak je to, že sbírají naprosto houby neznámé. Stalo se nám poradně, že paní týden potom, co snědla houby, řekla, jestli to nejsou pavučince, protože ví, že jsou smrtelně jedovaté pavučince, a teprve se po týdnu ptá. Nejzávažnější je pochopitelně otrava muchomurkou zelenou, která vlastně způsobuje v posledních desetiletích jediná jako jedovatá houba smrt. Smrt způsobenou otravou houbama jinak je jinými druhy velmi vzácná. Před 30 lety byl pavučinec plyšový, jeden případ. Před 50 lety to byl ucháč, který se mimochodem jmenuje jedlý, jo, v překladu esculenta gyromitra. Ale 99,9% je to muchomurka zelená. Ona má dvojníka, muchomurku jarní, ale ty je taky velmi vzácná a naštěstí u nás otrava touto houbou nebyla. Když jsou malinké plodničky muchomurky zelené, tak oni skutečně se podobají například žampionům. Ona, ta muchomurka zelená, má nejenom tu zelenou barvu, ale je taky bílá forma, je albín, který mimochodem roste v Praze v Ďáblicích, takže ho máme přímo tady. No a to je pak někdy velmi obtížné, zvlášť když oni dokonce rostou spolu na stejné lokalitě. Jinak muchomurka zelená se používala v dějinách k vraždám. My známe nejstarší případ, to je travička lokusta, to určitě každý z nás zná, jak Agrippina dala otrávit císaře Klaudia, právě že přimíchali do oblíbené muchomurky císařky, přimíchali muchomurku zelenou. Dokonce byly používány muchomurky zelené k pojišťovacím podvodům. To byly ve Francii na přelomu 18. a 19. století, kdy byli pojištěnci otrávení muchomurkou zelenou, aby se vybrali prémie za smrt. Občas to autorům nevyšlo, protože si to spletli s muchomurkou citronovou, která je mírně jedovatá. No a pak jsou takové ty nešťastné otravy tou záměnou a ta nejhorší, kterou my známe, je zaznamenaná 1917 v jednom německém studentském internátě zahynulo 31 studentů na muchomůrku zelenou na její otravu. Nejzáludnější otrava je otrava pavučincem plyšovým. Naštěstí u nás velmi vzácná, zatímco v Polsku umírají každý rok lidé na tuto otravu, tak u nás se vyskytuje velmi zřídka. A je záludná tím, že klinické příznaky se projevují 10., 15. až 30. den od požití houby. A pochopitelně internista se ptá, co jste jet včera, předčírem, předevčírem, a nikoliv, co jste jet před 15 dny. A pacienti umírají na selhání ledvin a je to velmi bolestivá smrt. Těch klasických případů, které skončí v nemocnici, je ročně tak 200-300. Těch smrtelných otrav tou muchomurkou zelenou je za rok 1, 2, 3. Ale nejčastější těžká, skutečně těžká otrava, ovšem bez následků smrti, je muchomurkou panterovou. To je houba, která dělá minimálně 100 případů ročně otravy. Ona nezanechává sice následky jako takové, protože u muchomurky zelené, když přežijou, tak mají doživotně poškozená játra. Tak tady ne, ale ta bezmoc, to strašné zvracení, ty strašné průjmy a ty bolesti břicha, které to jsou současně jako při té otravě, tak to je velmi tristní. Pak máme otravy hub, které jsou způsobeny nespecifickou nějakou nám neznámou látkou pryskyřičnatého původu, které vyvolávají žloudeční křeče.
tam patří třeba otrava žampionem zápašným. To je velmi mírná, dokonce někteří jedí bez následků žampion zápašný, ale nedoporučuju žampion zápašný. Skutečně lidé s lehčím žaludkem, abych tak nějak řekl, nemůžou prostě tuhletu houbu jíst. Vedle zmiňované muchomůrky zelené, panterové a pavučince by každý houbař měl znát ještě další nebezpečné houby. Muchomůrku jízlivou, závojenku olovovou a vláknici začervenalou. Obrana proti otravám jedovatým houbám je poměrně snadná. Na první základ je ten, že nezbírám houby, které neznám. Druhá věc je, nezbírám podle atlasu. Protože atlasy jsou pro znalce a jenom znalec pozná ty jemné niance, které jsou v atlasu. Chodit na odborné přednášky pro veřejnost, tam poznávat houby, dívat se na výstavy hub, které jsou v celé republice, vždycky v září. A tam tu houbu si můžu vzít do ruky, očichat, prohlídnout a tím ji dokonale poznat. Nejhorší je skutečně napřed, že se berou lidé houby a pak se teprve ptají, co jsem to snět. Ta nejhorší varianta, to jsou lidé, kteří by mi řekli, že jsou kamikadze. Výstavy hub jsou jakýmsi vrcholem sezóny. V Praze ji pravidelně na Žofíně pořádá Česká mykologická společnost a nejinak tomu bylo i letos. Ačkoliv přípravu provázely obavy z letošní neúrody, nakonec se podařilo představit úctyhodných 350 druhů hub. Tím výsledkem stojí úsilí několika desítek členů společnosti, jejich přátel a rodinných příslušníků, kteří doslova v několika dnech pročesali lesy od Šumavy po Českomoravskou vrchovinu. Takže mně se tady na výstavě třeba nejvíce líbí kočárka trsnatá, což je vlastně druh žampionu, který červená, roste v velkých či malých trsech, má třeň, který se zašpičuje, jde do špičky a tvoří veliké plodnice, které jsou hnědé, hnědě šupinaté. Je dokonce jedlý druh, ale při pravidelném požívání hrozí nebezpečí, drobné, protože obsahuje větší množství látky, která se jmenuje agaritin, a ta je karcinogenní nebo mutagenní. Další zajímavou houbou na dnešní výstavě je lošák jelení, nebo také jelenka. To je houba, která byla velmi hojná za časů našich babiček a je v mládí dokonce jedlá. Ovšem v dospělosti takto velké plodnice už bývají nahořklé, takže se k jídlu nehodí. A je zajímavá tím, že roste jednak v jehličnatých lesech pod smrkama a ta zajímavost je, že nemá ani rourky, ani lupeny, ale má ostny. Tady na výstavě se mě zalíbila holubinka kolčavý, a to ze dvou důvodů. Tahle ta holubinka je jednak dobrá jedlá houba, která se podobá hřibu, jak svým tvarem, barvou i relativně chutí a konzistencí, tak se v posledních letech začala opět objevovat. Ona to byla houba, která po těch kyselých spadech, co byly pohraničí z těch jehličnatých lesů, téměř vymizela. A teď se opět obrací a dostala se i na naší výstavu. Tak tahle ta houba se jmenuje šupinovka nádherná. Myslím, že to je velice přiléhavý jméno, protože je to skutečně krásná houba, má výrazný oranžový barvy, je poměrně vzácná. My tady máme na výstavě de facto každý rok, ale takhle krásný trst teda je tady málo kdy. A ta houba je i pro běžného houbaře relativně dobře poznatelná a naroste často v takhle ve velkých trsech na pařezech listnatých stromů. Je takhle celá krásně oranžová. A je zajímavé, že ona teda není jedlá, je chuťově velice hořká. Ale zejména v zahraniční literatuře se sem tam jako vyskytne zmínka, že ta houba má halucinogenní účinky. A vlastně to taková trochu mykologická záhada, není to zatím dostatečně objasněný, každopádně teda kvůli té hořké chuti je ta houba prakticky nepoživatelná, takže asi tak. Takže ne všechno, co tady je ještě dostatečně známý a prozkoumaný a vyjasněný.
Houby letos moc nerostly a to se odrazilo i na návštěvnosti. Při srovnání s minulými ročníky se ukazuje, že je-li velká úroda, lidé se o výstavu zajímají daleko intenzivněji, více navštěvují mykologické poradny a samozřejmě se také zvyšuje počet otrav. V tomto roce přišlo k tisícovce návštěvníků a ti tedy zklamáni viditelně nebyli. Amatérská nebo profesionální, je vlastně nikdy nekončící dobrodružství, vášeň, která dokáže naplnit celý život. Jdete do lesa, nevíte, co najdete, ty houby si dělají, co chtějí, vypadají, jak chtějí, rostou, kde chtějí, vyrostou vám na místě, kde je nečekáte, a naopak tam, kde je očekáváte, tam dost často je třeba nenajdete. Je to takové dobrodružství, taková ta vášeň lovecká, jestli najdete, nenajdete, uvidíte, neuvidíte, dokážete tu houbu určit, potěšit se s ní. Samozřejmě, když je ta houba hezká, tak si ji pak i vyfotíte a těšíte se s ní i doma na fotografii. A kochat se a radovat, žít lesím může darovat. Houby, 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 malý, velký, tlustý, tenký, houby, houby, houby. Podle norem, houby, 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 má cvaky i půchomůrky, ty já mám rád, ty já mám rád, snad tisíckrát. Pro pár řípků jistý kádr, dal si vrtat klíční kost, tak mu postavili kvádr, těch je dost. A v úkol kvádru na prodej se pěstuje řitkoloděj.